Sparta pořád remizuje, Slavia rozdává obrovské příděly a Bohemka neustále prohrává doma. Tak máme vůbec nějakou pozoruhodnost pro nový díl Podryho Glos? A přece. Například dvojice Pavel Vrba a Srdžan Plavšič, která se po smutné epizodě ve Spartě znovu sešla v Baníku. Snad jim společně poroste úsměv. No ale my začneme tou Bohemkou. Jsem naštvaný, že tak zápas. Venku super, ale doma je to jak by řekl klasik. Škoda na tom je, že jinak velmi slušně rozjetou sezónu si takhle akorát zbytečně celou roz... Bylo teplo, počasí dobré, myslím, že super, výborné. Takhle Pavel Vrba glosoval letní přestupní termín v podání Baníku. Z pohledu fanoušků, klubů, možná až jako takovou nemístnou siestu. Na druhou stranu zatáčku přece jen vybral v poslední možnou chvíli hostováními Kadua a Srdžana Plavšiče. A jsme u toho. Nevím, jestli mě má tak rád, protože když jsem byl ve Spartě, tak tam skončil. Asi víte, jak to dopadlo. No to víme. Pro oba blbě. Ale třeba jim společně poroste úsměv. Protože ten nechybí právě Plavšičovi. Chtěl mě ve Spartě udržet, vím to. Všichni jsme to věděli, ale měli jste si to hlavně říct mezi sebou. I třeba s Tomášem Rosickým nebo ještě s někým. Pak bychom si s Honzou Vackem tenkrát v létě ušetřili strašně starostí. Vidím v něm paralelu s Patrikem Šikem. Dozadu se šetří, ale schovává si sílu na ofenzivu. Pozor, pozor, máme tu Patrika Šika. Abdelák Nink je ve formě. Další dva góly, tentokrát proti Spartě. Mimochodem takovým útočníkům, ty, co se dozadu šetří a nechávají si sílu jenom na ofenzivu, říkává český scout pracující pro Manchester City Honza Říčka šlechtici. A vždycky se u toho děsně směje, jako by to nebylo vůbec nic pro Guardiolu. Taky udělali v létě Haalanda. To je trochu návod pro Gninga, jestli to chce někam dotáhnout, nehrát si na šlechtice. A teď trochu vážně. Veliče, veliče. Tímto vzkazem se přidávám k fanouškům Slovácka, kteří podporují svého sportovního ředitele Veliče Šumulikovského. Ten si totiž po utkání s Partizanem Bělehrad přivodil velmi vážný úraz hlavy. Veliče, ať to dobře dopadne.